Takže ahoj, já zdravím všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u dalšího dílu mého hraní Plants vs. Zombies. Skončili jsme předchozím díle, jsme dokončili úspěšně mlžný opar na naší zahradě v noci a našli jsme, a co ten mlžný opar odkryl, tako, pálivé tako, které patřilo právě Crazy Daveovi. Prodali jsme ho a on nám nabízel nějaký předměty. Nakoupili jsme hrábě, které by se měly zobrazit teďka. Jo. To jsou ty hrábě. Já a moje buddy Harvey, Flux, use the break. Weatherboard, protože se nudíme nebo co? Rozbíjeme vázy, protože se nudíme. Flux Caster, to je asi ta palička, ne? To je další minihra, která mě strašně baví. Harvey 2. Jde o to, že v těchto nádobách se skrývají různé ty karty těch rostlin, které můžu sázet, ale rovněž se v ní skrývají i zombíci. A vždycky, když rozbiju tu jednu vázu, tak buď vyjde zombie, který v ní byl, a jde. A vzhledem k tomu, že je tady omezený počet váz, tak je tam samozřejmě omezený počet i rostlin, který můžu najít, takže je musím pak používat s rozmyslem, protože když tady třeba rozbiju vázu a půjde z ní zombík, který má třeba na hlavě kužel, tak vím, že tady potom rychle budu muset umístit nějaký předmět, který tam, nějakou rostlinu, kterou tam najdu, která bude, jak to říct, která prostě vím, že zlikviduje právě tady toho zombíka. Je to právě hodně o přemýšlení, o náhodě. A po dokončení adventury se tahle věc, tahle minihra odemče a přemýšlím, že jestli bych potom natáčel i ty minihry. Možná jo, ale bude asi o jakoby samostatnou sérii, třeba bych to pojmenoval Plants vs. Zombies minihry nebo tak. No nic, jdeme na to, nebudeme. Break I like mean it Harvey. Takže jdeme na to. Kliknu na vázu a rozbiju. Takže teď tady mám rostlinu. Tak a ta za chvilku zmizí, ale já můžu zatím rozbít dál. Blbý je, že já to musím i hned umístit, jo? Když rozbiju nějakou. Protože za chvilku se stane, že ta karta zmizí. Takže já to můžu na matky rozbít. A nejlepší strategií je rozbít ty vázy jakoby od konce, což jsem teďka nedělal. Stále žádný zombík. Teďka. Vidím, že odce jde zombík, takže, který je odolný, takže udělám toto a toto. Jo, není nějak časově náročný, jako na čas, že bych měl rychle za během 10 vteřin rozbít všechny vázy, to ne. Ale tady ti ho daj, to je v pohodě. To je pohodička. To je takový seznamovací, koukám, protože tohle snad ani nejde prohrát. Je, mohl jsem ukázat ty hrábě, nevadí. Vítězství je naše. Ale kdy... Man, you broke this vase, si nice good. Rozbil si dobře ty vázy. Broke them like the time I broke my back digging through the trash cans. A tady jich ještě víc. You don't wanna mount zombies. Zelený vázy jsou přátelské vázy, to znamená, že tam nebude zombík, jo? Takže já začnu rozbít od konce, tak jak jsem si myslel předtím. Teď mám čas, než on tam dojde, rozbiju si další. Je, tak teďka se zvědavý, jak si rozbije držku o ty hrábě. Pojď. Taková tečka. To se povedlo, plesk. Zatím bez tři, čtyři, nauč se mluvit. Zatím to probíhá bez sebe menších problémů. Šup. Takže tady v té vlani už vím, že mě nic nečeká, to znamená, já to umístím tady. A třeba tady. Že tohle jsou přátelské vázy. Nikde nic, jo. Tak, v každé lani mám nějakou věž. Takže se v klídku. No za chvíli začne blíkat a pak to zmizí ta karta, když ho nepoužiju. Jako třeba teďka. A už mi...
To je ten případ, kdy už mi zmizla. Jeden zombík. Nic. Zombík. Zombík. Úplná pohodička. Uf. Takže jo. Alright. This should be last of M. Break these and you build them. Šup, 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 fuf. Děláme to trošku těžší, extrémnější. Takhle. Tohle takhle. Tohle semhle. A tohle tady. A tady na tu lineu jsem nějak zapomněl. Nevadí, šup. Hop. Takže tyhle lineu už nepoběží, takže to děláme takhle. Největší nebezpečí hrozí tady, tady jsou tři vázy, nebo tady. Šup, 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 šup. Jo, teď ho sežer, sežero, kousni ho, kousni ho. Ne ty jeho, ale ty jeho. Takže opět pohodička. Aj. Ne. Kousni do ty houby. Kousni do ty hypnohouby. Jo, super. A to je jako jenom ten hlavní forward, jo. To si dělá. Jo, jdou všichni pryč. Tak to luxusní, to se mi zatím ještě nestalo. Tady budu půl hodiny čekat, než oni opustí herní plochu. Wow. A tohle je jedna z věcí, která zdobí taky další minihru. Tady tahle. Ale jak říkám, ty minihry po dokončení adventurního dobrodružství bych chtěl zkusit jakoby možná zvlášť sérii. Takže jdeme na to. Jde o to klasická věž, která je obohacená o dvojí směr, to znamená, že pokud příklad na začátku bude půjde na mě zombík s balónem, já ho sestřelím uprostřed svojí zahrádky, spadne mezi ty moje rostliny, tak ještě furt naděje, třeba když už tam nebudu mít žádnou střílecí, že no prostě střílí po obou směrech, co na to mám říct víc, že jo. Střílí dozadu. A tohle je hajzl. Digger zombie. To je zombie, který se dokáže podkopat a on dokáže vidět pěknou paseku, protože on se na začátku úrovně podkope, sjede až úplně dozadu a odzadu začne užírat ty rostliny. Právě proto se hodí tady toto. Uvidíte to v praxi za chvíli. A já si teďka zase vem klasiku. Co je zdarma, to se počítá. A k tomu budu potřebovat hlavně tu svítilnu, abych věděl, co se přede mnou bude dít. Potom šutr, abych zbrzdil trošku tu... asi už začnu používat i květiny. Nebo ty svý milovaný věže, jak říkám. Půjde na mě ten brz s balónkem, asi ne. Svého oblíbeného tykvoně a tentokrát bych zkusil ostny. Jdeme na to. Já jsem si nevzal list leknín. No, tak hnedka na začátku to bude extrémní záležitost. Budu to muset celý... to jsem pokazil. Nevadí, bude to výzva. Je to jenom jedna finální vlna, tak to tady celý zadělám. Teď už vím, že ten zombie jde úplně v poslední léně dole. To jsem neudělal moc dobře s tou sirkou.
Bohumile. Ojojojojojojoj. To bude extrém, jestli tohle se jim povede udělat, protože jestli tam naskáčou zase ti delfíni, i když neměli by prakticky, na začátku zobrazení nebyli. A já to budu muset celý tady těma zelenýma planktonama, mořskýma houbama, celý takhle zadělat, protože není jiná možnost tak tuhle line, jak tyhle dvě liney bránit, když nemám lechniny. Ještě, že je teda jenom ta jedna finální vlna. Takže by se to teoreticky dalo zvládnout, ale oni se staví strašně pomale. Takže ty věže ani nevyužiju, to nestihnu prostě. Dáreček. Já jsem zapomněl, co se skrývá v dárečku. Jo, otvírá minihry. Už tohle, už tu minihru s těma vázama můžu hrát, jakoby, když... Odemklo se mi to v menu. A to je ono, to je přesně ono, jo? Ten krtek slavný, jo? A on nepůjde na zahradu. A on půjde zpátky a začne mi vyžírat tu lineu tady. Já jsem na to úplně zapomněl. Ale mám svého nejlepšího kamaráda, který mě nesklame. Puf. Za ty prachy. A za tu rychlost, jakou se vyrobí. Nezaměnitelná rostlina. No, to už stavět nebudu. Největší slabinu vidím ve vodní lajně. Ve svém bazénku. A je to tu. Okamžik pravdy. No prakticky jsem vyhrál, protože... Mám furt sekačky, že jo, ale... Pořád mám sekačky, které mě zachránějí, ale já bych to chtěl zvládnout bez nich, ale to se asi nepovede. To se nepovede, nevadí, ale sice jsme dál, ale přišli jsme o sekačku. Teď ona skočí do bazénu a sejme celý, celou lineu, nebo ne? A jak sakra. A do řití. Tak jestli to nezvládneš, holka, tak jsme skončili, ty to dáš. Holka, houbičko, já ti věřím. Jseš vodní houba, jseš... Jo. Bojovnice, tebe si vystavím někde. A máme tady mořskou hvězdici. Ta dokáže střílet ze všech svých konců, to znamená, že dokáže střílet do všech pěti stran. To znamená nad sebe, pod sebe, za sebe jednu a před sebe dvě. Což je extrém. Ale hodí se, to znamená, tu si teďka vemem. Vem si zdarma, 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 zdarma. Nezaplacení. Lepnin bohužel budu muset. Jinak bych padl. Šutr. Šutr. No a předvedeme hvězdici. Snad. S tím úspěju. Počkej, co tady mám za zombíky? Tradice, tradice, známe, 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 nic nás nepřekvapí. K zabití tady toho, jaká mu budu říkat pracovní krtka, poslouží právě ta hvězdice. Let's rock!
To tam hlasá čím dál tím víc dál, jakoby, do vnitrozemí. Postavím si dvě řady těch hub. Takhle čtyři, na vodu ne, na vodu to stavit vůbec nebudu. To znamená 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, takže budu mít o dvě víc, jakoby, než standardní, když to mám v jedné řadě. Padni komu, padni. Od někud jde, ale nevidím ho. Potřebuju hlavně ty houby na porukování slunce, abych se pak nemusel starat vůbec. Potřebuju to pořád potřebuju jednu věc. Už by mohla ta první povyrůst, ne? Sakra. Tady to vykopem, postavíme se tohle. Tak, teď už konečně vidím. Konečně vidím, takže už vím, jak se cítila Esmeralda, když skončila její pouť televizními obrazovkami. Když konečně spatřila svého Diega. Nebo jak se jmenoval. Esmeralda, Esmeralda. Du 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 du. Ne, nekoukal jsem na to, ale bohužel to v naší televizi běželo vždy a nesměl jsem ani mluvit. Jo, to jsem byl ještě malé robátko. Pojď, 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 padni, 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 padni. Ne, nesežral, paráda. Tebe zabiju takhle, protože jsi se na šutr. A potřebuju tu hvězdicu začnu stavět, to znamená tady. Já to bylo zbytečný vykopat. Jsem to chtěl postavit trošku dál. Jo, teď jde vidět ta hvězdice, no. Že dokáže jako šít do několika směrů. Což se vyplatí, když ji mám v celý leně takhle. Od sebe jde střílet. Hajzle. Luxusní hvězda. Já nevidím pod sebe, to mě štve. Takhle to udělám. Ježíš, že mi to tady zničí. Pojďme. Padni, umři. Super. Povedlo se. Teď zase tam nahoře. Nevadí, to jsou ty levné huby, ty může zničit. Pokud mě zničí toto. Jo, super. Jdeme dál. Rozšiřovat svoje hvězdice. Teď se musím pekelně soustředit. Musím si dát kameny tam, kde mám ty svítilny, aby se jim stížil postup, když mi to budou chtít zničit. Vykopu hvězdice. A ta hvězdice sice střílí do všech stran, jakoby do těch pěti směrů, ale nestřílí v ty svý lani, jako k sobě. Jo. Proto se vyplatí udělat celou řadu těch hvězdic a pak už to má nějaký výsledek. Tady bych to asi kopnul. Já potřebuju. Tady dám šutr. A
A je to, obrana už je nachystaná i na tu poslední vlnu. A není nic lepšího, než čekat na své vítězství. Úplně s přehledem, úplně v klídku, čekám na vlnu, která... I když radši pomale. On tam byl vlastně ten kopáč ještě, že jo? Ten krtek takzvaný. A on mě ještě nenavštívil, ne? On bude asi v té... Už jde. Ještě, že jde zpátky, celá prasárna by byla, kdyby se prokopal takhle. Jediné, co tak ještě může zastavit, je bramborová bomba, že on nenarazí a vybuchne. Nebo... Prostě ta klasická bomba. Zakopaná v zemi. Tak pojďme, poslední vlnko. Vlnobytí. A teď tady udělal extrémní bordel, tady ten určitě, jak vybuchne. Ne, dobrý. Bum. A teď nevím, co se tam děje. Dobrý. Dobré, vedeme si dobře, armádo, vedeme si dobře. Jo. A vydlabaná tykev. Ta Halloweenská tykev. Ta slouží jako štít. Chraň své rostliny. Chrání rostliny, prostě. Jde o to, že jakmile postavím jakoukoliv rostlinu, tak na to stejný políčko já můžu umístit právě tady toho svýho pumpkina, který ji obestaví a udělá takovou ochrannou zeď. To znamená, že když ten zombie přijde k té rostlině, tak začne volhodávat prvně tu dýni, až ji sežere, tak pak teprve může zničit tu rostlinu. Takže je to takový štít, taková obrana. Ještě stříhneme tohlec. Pogoman. Pogo zombie, super. No, nevím. Střineme ještě tuto úroveň a pak to zase ukončím. Takže šup, klasika. Krtka tam nemám, takže bombu tam dávat nebudu. Ale... To pumpkina teďka používat nebudu, protože se to nějak nevyplatí. Možná zkusíme na odfoknutí mlhy tohle. I když ne, to je zbytečný. On je myslím dočasný, na jedno použití jenom. Určitě toto, když jsem u bazénu, toto, shooter, a možná bych mohl zkusit hypnohoubu. Přemýšlím, jak moc ten pogo boreček, ale ten pogo boreček stejně nepřeskočí toto, že jo? Takže teoreticky bych se mohl vrátit ke kořenům a vemu si pálivou papričku. A jdeme na to. Mlha líže asfalt a starý baráky svědci jsou. No, are coming. Že jenom jedna vlna půjde, jo? Takže to jsem relativně klidný.
Úplně s přehledem, úplně v pohodě. Nasadím houbu, která bude ve vodě. Potom hodím ohřasení, aby bylo. Nenapadá mě rým, co s tím? Ono ve dvě ráno už to asi moc nepůjde rýmovat, co? Ježíš, má to postavím ještě tak blbě. Super, no. To musíš dát ještě jednou výstřel. Jo. Dobře ty. Potřebuju rychle dýni, ale urychleně. Už se mi dokončuje můj přítelový dýňák. No, na jednu stranu je dobrý, že ta vlna je jenom jedna, protože jsem se zase nevzal z té svítilny slavný lucerny světla. Já slyším pogovorce. Slyším, ale nevidím. Tady jde, tady už ho vidím. Pomůže toto? Jo. To ti nevyšlo, týpku, jako. Pekelně se soustředím. Protože za chvilku to přijde. Něco skočilo do vody. A vzhledem k tomu, že mám svoje levné řasy, které se vyplatí za každého počasí. A jak slyším čachtání ve vodě, jak je to stahuje dolů, tak... Jsou klidný. Jsou klidný. Tak, největší ohrožení bude ten pogoborec. Stačí ale zjistit, odkud půjde. Nebo kde se bude pohybovat. Tady je. Jo, to nepřeskočí, tak snad typl jsem to úplně parádně, hop. Dal jsi na budku, borče. Dal jsi na budku a teď si skončil. Co? Tak, teď je to v pořádku. Teď je to v pořádku, polovinu obrazovky nevidím, nevidím, co se tam ani děje. Jo, je to v pořádku, zvládám to úplně s přehledem. Počítám, že tohle je poslední. A stejně tak jeho úpadek k zemi ukončí tento part. A spolu s mistrem El Magneto se s vámi rozloučím a uvidíme se u dalšího partu zase někdy příště. Takže... Čau!